Stop right there, criminal scum! Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Máme i partnery. Nejlepší fatality vás naučí online coaching Železné koule. A to jakože každýho, kdykoliv, kdekoliv a s čímkoliv. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade hry. Tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítáme, já jsem Pavel, tohle je Honza a my jsme RetroNation, pořád o starých hrách, který funguje na základě příspěvků od vás, našich diváků a některých patronů, kteří nám platí na Patreonu, jestli nevíte, co to je. Dole je odkaz, když na to kliknete, tak zjistíte, jaký další obsah ještě vyrábíme, kromě toho našeho YouTubeovýho. Objevíte třeba bonus roundy, ve kterých rozebíráme nový retro věci, které vycházejí nově, v nové době. Máme toho, je to postmoderna veliká, máme každý pátek spoustu nového materiálu, který chcete vidět, pakliže máte rádi staré hry a my víme, že je rádi máte, protože se na nás díváte a přišli jste si poslechnout o takovým bělovlasým chlápkovi, který chodí světem a kosí všechno možný mečem, má dva meče, že jo, je to takový trošku fetišista, no a jmenuje se Geralt. Jo, ale já bych řekl, že teda představovat českým hráčům Geralta, to je tak trošku jako nosit řezníky do Blavikenu. A ta zaklínačská série je tady samozřejmě enormně populární a mně se teda vlastně skoro ani nechce věřit, že jsme se s tím herním Geraltem poprvé setkali před 16 lety, v roce 2007. Tak na to si zvykej, Honzo. To je normální. Ne, a život běží, vážení. A to, co si myslíte, že jste hráli před rokem nebo před dvěma, tak jste hráli už před 16 lety. Ten prostě to tak je. A už to lepší nebude. A budete šednout, až budete úplně bělovlasí. Ale dva meče mít nebudete a nebudete běhat a zabíjet mutanty. No, podívejte se, utíká to. A schválně si řekněte, třetí zaklínač, třetí díl série Zaklínač. No. Jak je to dlouho, co to vyšlo? My vás neslyšíme, otestujeme Honzu. Jak je to dlouho, co vyšel Zaklínač 3? Hele, 5 let, 2019, 2008, 5 let. Ne, Honze, 8 let to je. 2015. Takže jestli máte pořád pocit, že jste Zaklínače trojku hráli před 3 lety, možná teda jo, ale vyšel roku 2015, vyrovnejte se s tím. My se zatím vrátíme zpátky k jedničce. Honzo, dejcháš? Se vyrovnávám. Jo, vyrovnávám. Já se vyrovnávám. Ekvalizuješ se. Musím být v takový vyváženosti, musí být ta aviváž tam v tom. Tak hele, od aviváže k jedničce, k Zaklínači jedničce, protože tu nám zadal náš superpatron Eru a my mu tímhle moc děkujeme. A jestli máte rádi Zaklínače, tak mu určitě poděkujete taky, řekl bych teda, protože RPGčka jsou vždycky takový malý svátek na našem RetroNation. A ještě jedna věc, teda Eru si výslovně přál slyšet anglický dubbing. A kdo jsme my, aby se mu to odpírali? Český dubbing samozřejmě existuje a pokud jej máte rádi, dobře pro vás. Tak my budeme hrát verzi z GOGu, konkrétně Enhanced Edition, což teda není úplně ta původní verze, ta nám tady na tom našem počítači nějakým způsobem furt havarovala, ale vlastně ona i ta Enhanced Edition je už dneska retro, protože vyšla v roce 2008. Já ji teďka zapínám, nechám tam naskákat ty jednotlivý loga, intra. Podíváme se vlastně na to intro. Mimo jiné tady vidíme teda Atari, který tehdy promovali High Definition Gaming. A vidíme tady samozřejmě i logo CD Projekt Red, což bylo speciálně založené vývojářské studio s cílem udělat Zaklínače. O tom všem si samozřejmě budeme povídat, ale teď pěkně prosím, pojďte se podívat aspoň chvíli bez našeho povídání na to intro. His name was Geralt of Rivia. He was a witcher, a professional monster slayer. An unusual contract to lift the curse that held a monarch's daughter. It was enough to spend the night with the princess, dusk till dawn. If only she were not a deadly beast, a Striga.
The traitor responsible for the curse became the bait. Furt je to dobrý. Tak tohle je Zaklínač. Ano, to je... Je to opravdu, je to pěkný. Ono to intro má nesporný filmový kvality, mimo jiný i kvůli tomu, že ho dělal tehdy na Oscara nominovaný animátor, který... Tomáš, jak on se jmenoval? Tomáš Baginský. Baginský. Který udělal na Oscara nominovanou takovou animačku Katedrála. Tak. A je to na tom vidět, tohle to by neudělal zřejmě herní animátor, jo. Je to hrozně promyšlený. Je to intro, který vás uvede do toho obrovského poctivého RPGčka, do hry, ve které jste jednoduše mohli strávit 50-60 hodin. Hlavním hrdinou je tady prostě běc monster Geralt, který teda původně neměl být hlavním hrdinou. O tom se budeme za chvilku bavit. To je pravda. Já jenom jsem chtěl dodat k tomu, když tady vidíme to intro, když jsem ho viděl poprvé tehdy, tak mě úplně mrazilo v zádech až v podbřišku, protože jsem v tom poznal tu povídku a říkal jsem si, to je neuvěřitelný, jak výborně on vystihl, ten animátor, jak výborně vystihl teda atmosféru toho, o čem to je a jak to vlastně hrozně odpovídá i těm nějakým mým představám, který jsem si nabral z literatury. A samozřejmě jsem jako strašně doufal, aby ta hra byla stejně dobrá, jako je tady ta animace. Jo, jo, já si pamatuju, že tady tohleto intro jsem poprvé viděl na nějakém Gamescomu na novinářské projekci v takovém malém kinosále. Prostě na velkým plátně s pořádným zvukem a opravdu ta husí kůže teda ta byla i na nechtech. My jsme to tehdy viděli na... No, tohle je paráda. Jo, jo. Je to vončo. My jsme to tehdy viděli na E3 a tam my jsme nebyli ani pozvaní na prezentaci, ale to je ta oblíbená historka, jak tam běhala spousta dlouhovlasejch, vousatejch, neupravených Poláků, spocenejch a zvala náhodně lidi na to, aby se přišli podívat na její hru Vědmin. A všichni jako ty, co? Jako, my jsme tam tehdy se šli podívat, protože nám jich bylo líto. Oni dělali, jak to bylo malý studio, tak dělali jako gerilovou kampaň na té trojice. A opravdu tam jako u eskalátoru odchytávali lidi. A my jsme se na to šli podívat, protože nám jich bylo strašně líto a to pak jsme koukali. Jo, jo.
No. My vám samozřejmě povíme všechno o tom, jak to tady tahle ta parta odvážných Poláků prokopla a jak opravdu se plazili skrz trní a ostnatý dráty jenom proto, aby se prostě dostali na, na západ a mohli dodělat tady tenhle ten jejich vysněný projekt. Tady ten Geralt, který ho tu vidíte, tak není ten stejný Geralt, jako ten literární Geralt. I o tom si budeme bavit, že je to trošku, jako by tam má nějaký jiný, nějakou jinou historii, nějaký jiný aspekty své osobnosti. A je to z toho důvodu, aby se ty herní vývojáři mohli líp rozletět v tom příběhu, který chtěli vyprávět a v tom interaktivním světě. Oni to udělali tak, že Geralt na začátku trpí ztrátou paměti pro jistotu, což je taková ta oblíbená vývojářská berlička, která slouží k tomu, abyste mohli tomu hrdinovi v rámci nějakých možností upravit historii a povahu. Takže není to úplně vlastně jako není to jeden a ten samý chlapík. Můžete si ho vlastně trošku jakoby uspůsobit tím, že se dostanete na nějaký místo, tam vám NPCčko řekne, ježiš, ty seš tady zase, copak si nepamatuješ, co se stalo, když jsi tady byl naposled, a vy si vlastně můžete zvolit, jo, jasně, pamatuju, vlastně, když jsem tady byl, nebo pamatuju se, že to bylo takhle a takhle. A tím vlastně si nějakým způsobem uspůsobujete tu postavu. Tak. Já jsem fanoušek spíš té literatury, musím se přiznat, že pro mě to jako jsou to skvělé hry, ale vlastně, když se řekne Zaklínač, tak já si představím vždycky ty knihy, nikoli v tu hru, nebo nedej bože seriál, žádnej z nich teda. A pokud by vás to zajímalo, což si myslím, že asi všichni ví, ale třeba ne, tak Geralt jako literární postava vznikl v roce 1986, kdy spisovatel Andrzej Sapkowski narazil na časopis Fantastika, což byla taková jako záležitost typu Ikárie u nás, kde byla vypsaná soutěž o nejlepší povídku a řekl si, že do toho půjde. Vymyslel bělovlasýho zabijáka monster a celý jeho plán spočíval v tom, že to prostě průbne a když vyhraje, tak zbalí výhru a půjde vodům dál. Jenže, jak vidíte, no, člověk míní a z Vězmina se stal fenomén. A Sapkowski pak začal Geraltova dobrodružství dál rozvíjet prostřednictvím velmi čtivých povídek. Jinak to intro právě, který jste viděli, tak je, jak jsme to už říkali, inspirovaný povídkou, konkrétně z knihy Poslední přání, a vývojáři ho do hry začlenili v této podobě, protože jim přišlo jako taková nejlepší demonstrace toho, kdo to vlastně je Zaklínač a co dělá. Uvědomte si totiž, že ten Zaklínač byl sice pro nás, pro středoevropany a tu východní část Evropy, asi zřejmě docela známý, protože se tady už šířil literárně a skrz povídky v povídkových časopisech. Ale co se týče Američanů a toho západního trhu, který Polákům šlo strašně moc, tak tam nikdo nevěděl. Tam se v podstatě nedostala snad ani žádná překladová povídka. Jo? Snad jedna z prvních, jestli se to dobře pamatuju, tak byla přeložena v rámci promo kampaně právě pro tuhle tu hru, aby američtí hráči pochopili, že je tady jako něco novýho, že je tady nějaký jiný borec a něco jako trošku inčího než ty, nevím, Elder Scrolly a tady tenhle ten americký, angloamerický styl fantasy. Což taky znamenalo, že museli vymyslet, jak Věčmina přejmenovat do angličtiny. Povíme vám, jak to bylo. Dostaneme se k tomu. Slovo Witcher nevymysleli oni, to se vymyslelo ještě předtím. Ano. Ale teď se díváme na Kaer Morhen. Ano, teď jsme v Kaer Morhenu, potom se podíváme o kousek dál do Vizimy, respektive do toho okolí, a během hraní si určitě všimnete toho, že v některých ohledech vývojáři se tou knižní předlohou spíš tak volně inspirovali, než aby ji doslova citovali. Je tady nějaká lehká narážka na výcvik Siri, ten předobraz toho mága Azara Javeda, tak je Vilgefortz a tak dál a tak dál. Jako takhle, pokud jste zastánci absolutně přesných přepisů a tak dál, tak tady asi budete trošku kroutit hlavou, ale je to prostě taková ta kreativní svoboda, bych řekl. To jo, ale jako fanoušci literatury poznáte spoustu odkazů na, přímo na knížky, na povídky nebo na ságu, protože řada questů je z nich vytažena. Třeba Cena za neutralitu je úkol, který je inspirovaný povídkou Menší zlo. Příběh se odehrává 6 let po knize Paní jezera a díky tomu je tady celá plejáda známých postav, včetně už toho zmíněného Vesemira, Triss, Marigolda a dalších. Na začátku zaútočí na Kaer Morhen skupina žoldáků, blbečci, kteří ukradnou bednu z mutageny a Geralt se jim vydává po stopách. A ty ho zavedou především do toho města Vizima a do jejího okolí. Pojďme se podívat, jak tady Honza si s nima poradí.
Já chtěl jsem říct Geralt, tak si s nima poradí. Jasně. Pojď něco říct o soubojovém systému, prosím, tak. Protože ten je pro spoustu lidí těžko stravitelný. Je to tak, je to tak. Tehdy si to vysloužilo určitou dávku skepse anebo negativních komentářů. Ten soubojový systém de facto funguje tak, že se vývojáři snažili ho nějakým způsobem udělat akčnější, dynamičtější, a proto zvolili cestu, kdy vlastně vy musíte v ten moment, kdy se ta ikonka toho meče rozsvítí tím oranžovým ohněm, tak vlastně musíte správně načasovat další kliknutí a tím řetězíte komba. Já jsem tady na samotném začátku, takže zatím mám jenom jeden postoj s mečem. Je to vlastně jakoby takovej ten těžký útok, ale za chvilku se mi odemknou ještě další typy útoků. Odemkne se mi vlastně takový jako mrštnější způsob boje a potom ještě vlastně takový ten crowd control, když na mě zaútočí skupinka, tak mám prostě útoky, které pokryjou tu skupinu. Přepínám si to Y-em, X-kem, C-čkem, Q-čkem, E-čkem přepínám zbraně, 1 až 5 přepínám jednotlivý kouzla a znamení, pardon, já jsem, no, já mám problém s těma českýma překladama. A tady už vidíme vlastně, že můžu přepínat mezi dvouma způsobama, protože tady tenhle ten lapka je na mě moc rychlej a kdybych na něj používal ty těžký údery, tak on se jim bude vyhejbat. Mám ten souboják, vychází taky trošku, nebo hodně z popisu literatuře, kdy Geralt bojuje mečem, ale nebojuje stejně jako ostatní rytíři, nebo jako rytíři, kteří kolem něj jsou, nebo nějaký válečníci, nebo kdokoliv jiný, ale že on má právě svým zaklínačským výcvikem zostřené smysly a vlastně jeho boj připomíná trošku něco jako balet. Ano. A oni se snažili to právě v tom ovládání odrazit a potřebovali k tomu tu berličku v podobě toho vysvěcovaného meče, aby se to hezky řetězilo, aby to hezky vypadalo. Ale zvyknout si na to, to bylo opravdu těžké. Tak, toliko k soubojovému systému. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že to je zaklínač, nesmí tady chybět lektvary. Z toho důvodu vlastně je tady i trojice ukazatelů. Máte tady ukazatel zdraví, máte tady ukazatel výdrže a potom toxicitu. To znamená, že vy, když si potom při meditaci vyrábíte nový lektvary, je tady vlaštovka, kočka a další, tak vy, když potom do sebe kopete, tak vám to zvedá tu toxicitu, pokud dojde na maximum, tak Geralt zemře. Já bych sem tady chtěl vypíchnout ještě to, co možná dneska už tolik neoceníme jako tehdy, a to je ten interface. To podobu vlastně těch menu a toho, jak vypadají i ty samotné prvky na obrazovce během hraní, protože ty jsou neskutečně krásný. A mám pocit, že tehdy to redesignovali s pomocí nějakého francouzského výtvarníka, že to měli udělaný tak jako typicky slovanský hranatě. Jo. A pozvali se na to nějakého Francouze, který jim to celý překopal. A udělal to opravdu, když pak ukážeš třeba inventář nebo něco takového, tak to udělal opravdu nádherně. Pojďme se podívat na inventář. Ale já ho teďka nemůžu... Nebo když i hlavní menu ukážeš, jo, to je... No, to je jo. Krásně organický, tak jako prorostlý. Ono se to tehdy moc nedělalo. Už začínal příklon k nějaký takový tý minimalističnosti, aby tě ten interface spíš neotravoval, aby se o něm nevěděl. A tady ještě vlastně to funguje tak, že ty, když podržíš shift, tak máš aktivní kurzor a můžeš si potom přepínat vlastně a klikat na ty jednotlivé části. A vida, tady je vidět, aspoň deník, který se vám samozřejmě potom rozšiřuje o glosář, o ingredience, recepty, bestiář. Teď si vezmi, že v tom samém roce vyšel Oblivion a ten tam měl jenom seznam, že jo, myslím, že Oblivion už měl jenom textový seznam věcí. Jo, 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 je to tak, tak tady jsou ještě... No, nebo to bylo ještě tady? Ne. Už to bylo Oblivion. Už to bylo Oblivion, ten... Ale tak jako Bethesda nikdy ty inventáře moc neuměla. Tak a zatímco Honza tady masí
ve velkém, projevuje se prostě jako ten správný psychopat, který když dostane meč, tak musí všechno umlátit. Tak my se podíváme na první várku dotazů, který jste naposílali do chatu během živého vysílání. Samozřejmě je jich tady poměrně hodně. A budeme se zabývat hlavně hrou. Tak hodně dotazů jsme už odpověděli, ku podivu. No tak my víme, na co se lidi nejčastěji ptají, že jo? A podle toho stavíme scénáře. Lukáš Hřiba se ptá, jestli vyvíjeli v CD Projektu hru od začátku na stejném engineu, protože si matně vzpomíná, že v prvních novinkách vypadala hra trochu jinak a hůř. Byl to celou dobu jeden ten samý engine? Nebyl. Ne, oni ho změnili pak? První rok. Já myslel, že to pak předěli. První rok to dělali na svým vlastním engineu. Ano. A následně tu hru ukázali publisherům. Publisheri, vydavatele. Řekli, ale kluci, tyjo, vykašlete se na to. A oni si řekli, OK, tyjo, to jsme asi v brindě. A vlastně se domluvili se svýma známýma z BioWare. A BioWare měli tehdy Neverwinter Nights, Aurora Engine, jasně, takže to jim vlastně licencovali. Kuba Svoboda se ptá, jestli byl před dlouhou pro Geralta nějaký reálný herec. Nevybavuju si to, že bych někde na to narazil. A proč to nehrajete s polským dubbingem a českými titulky? Proč nemáte český titulky a dubbing? Dotazy se tady objevují v chatu. Je to kvůli tomu, že tenhle artefakt je na přání od našeho super patrona Erua a ten zároveň si vysloveně vymínil, že to má mít anglický dubbing. Takže ho tady máte. A mě to tady nějak zvlášť nechybí. Tak. Miroslav říká, že hrál tohohle Zaklínače i toho druhýho, ale trojku kvůli rozlehlosti už ignoroval. Chystá se ale na knihy, které vyšly i ve slovenštině, píše slovensky, a které zatím též ignoroval. Mirku, udělej to. Rozhodně ty knížky stojí za to, doporučuji začít povídkama. Jestli seš nějakého staršího data výroby, tak to možná některé povídky ti nepřijdou zase až tak úžasně strhující, ale možná si do toho rychle začteš a potom si dej celou tu ságu, ta je moc hezká, moc pěkně se to čte. Ale začni odpovídat pak ságu a pak třeba teprve sezónu bouří, bouřkou sezónu, nebo jak se to překládalo. Jinak se teda s tebou velmi shoduju, velmi s tebou vibruju na té vlně, že třetí Zaklínač byl příliš rozlehlý na to, aby to člověk byl schopný dohrát. Hlavně byl problém v tom, že se nedalo zapnout na hodinku, třeba, no, že by si to zapnul na hodinu, něco v té hře udělal a měl si takový pocit jako dobrý, tak jsem si odehrál quest a zase si to zapnu zítra. Ne, vždycky se u toho prostě muselo sedět jako celý odpoledne, nebo teda minimálně já jsem to tak měl, že jsem pak měl pocit, že vlastně za hodinu jsem tam jako absolutně nic nestihnul. Martin se ptá, jestli se to dá hrát na gamepadu. Asi jo. Neskoušel jsem, ale přijde mi, že to ovládání je hodně takový myšovitý, ale... Dobře. A Pentium říká, pamatuju, když jsem kdysi zkusil demo, tak jsem asi čtvrt hodiny jenom ladil nastavení a poslouchal tu super hudbu v menu a ani jsem to nechtěl začít hrát. Atmosféra jak v plynový komoře. No. Jo, nastavení. No jako nastavení je tady dost, ale my jsme udělali celkem jednoduše... Všechno na maximum. A Atreides dodává, že na nejtěžší obtížnost byly ty ikonky komp vypnuté, takže to člověk musel sázet od oka podle těch Geraltových bojových animací. A Perun se ptá, jestli je pravda, že orientace ve světě a příbězí Zaklínače je obtížná. Jako jestli myslíš orientace v tom literárním díle, tak tam nemám pocit, že by to bylo nějak extra obtížný, to není ani nějak jako zásadně složitý. A co se týče orientace ve světě herních zaklínačů, tak první díl, který tady hraje Honza, tak ten byl postavený hodně jako polootevřeně, byl to jako i hubovej, myslím dobře. Ano, no. Druhý díl to byla taková jako velmi, velmi zajímavá, velmi zajímavý level design, který mě osobně se hrozně líbil. Propojený, středně velký lokace, propojený takhle za sebe, který ale nabízeli opravdu strašně moc obsahu v sobě. A třetí díl je klasicky teda ten nejrozlehlejší a ten klasicky otevřený. Je možný, že pokud ze Zaklínače neznáte absolutně nic a třeba naskočíte do trojky,
kde najednou prostě se objeví nějaký divoký hon a tak, tak jako můžete být možná trošičku zmatený, než se jako do toho vpravíte. Lukáš, přijde vám, že první Zaklínač se nejvíc drží slovanského folkloru a stylizace? Další díly mi už přijdou trochu víc způsobené obecně pro západní hráče, i když pořád tu mytologii drží. Hele, já si myslím, že to je dost záměr. Oni to tehdy i říkali při dvojce, která se hodně jako měla podobat nějaký té Francii nebo Německu možná, takže chtěli prostě ten setting trošku změnit. A tu trojku, tak tam je vlastně všechno to naházení na jednu hromadu. Ale asi ano, jako by na ten dotaz, jestli první Zaklínač se nejvíc drží slovanský mytologie, tak asi je odpověď, že ano. Jo, jo, ten je takový jako velmi, velmi středoevropský. Máte, jo. Další dotaz na ovládání na ovladači, ale to nevíme tam na gamepadu. Jak moc se tam mluví o rasismu a používání drog, ptá se Jarek. Dost. Dost, protože je to Zaklínač. Ano, jako víceméně neustále se hejtí elfové. Je pravda, že v té anglické lokalizaci jsou... ty dialogy trošku utlumený. Ta polština je extrémně sprostá a to do té míry je jako, že prostě někdo řekne, hele, vy tady nemáte rádi elfy, nebo jako proč nemáte rádi elfy, a odpověď je ve stylu jako, ty vole, asi tak jako penis patří do vagíny, tak prostě je normální, že my nenávidíme elfy. Tak nějak jako taktně řečeno. Já jsem teď chvíli neposlouchal vůbec, nevím, o čem to mluví, jak to to je. Kde jsem se tady vzal? Michal Zoubek, pokud vím, dá se hra přepnout do izometrického pohledu a hrát jen klikáním jako Diablo. Ano, F1 až F4 přepínají pohledy kamery. Tak. Nevíte, proč nevznikla konzolová verze? Víme a řekneme. Má ta vznikla. Ruku na srdce, sbírali jste romantické karty nebo ty karty spojení muže a ženy? Ne, nějak cíleně. Taky, ne, když přišla, tak přišla, ale nějak to nebralo. Když se stalo, tak se stalo. Budete zmiňovat ten spor o finance s Andrejem Sapkovským? No hele, budeme zmiňovat finance, ale ne ten spor, protože ten přišel až mnohem později. Nechystal se remaster prvního dílu, ptá se Phoenix. No, chystá se teďka na Unreal Engine 5. Patrick se ptá, jaký byl budget na tuhle hru. Haha, dostaneme se k tomu za chvilinku. Když tak možná ukáže tu kameru klidně i z vrchu, jako, jestli na to funguje. Jo, počkej, FK nefungujou. Aha. Ale... Tyjo, ono to možná bude... To možná bylo tam, v tom... Jo, tady je. A izometrik, no jasně, aby lidi viděli, že z toho můžou mít jaký Diablo. No. Tak. Martin říká, Pavle, když vidím, že už i Witcher Zaklínač první retro, kdysi jsem u vás hrál X3 Terran Conflict ve čtenářském gameplay. Ten už má taky 15 let. Ten čas ale letí. Ano, Martine, ten čas letí a určitě tě potěší, že příští týden v Artefaktu budeme rozebírat historii založení značky X s první hrou Beyond the Frontier. Je pravda, že anglický, český a jiný dubbing je oproti polskému osekaný, ptá se Kuba. Nevím, nedokážu porovnat. A pak tady máme od Mirka poslední dotaz pro tady tohleto dotazové kolečko, pro toto okénko dotazů. Pro tenhle pytel dotazů. Jsem ročník 1983 a starší texty jsou mi dobře známé. Kompletní Lovecraft, Doyle, Poe, Asimov, Clarke a mnoho dnes už neznámých autorů literatury 19. a začátku 20. století. Už se těším. Dobře, tak jo. A na co se těší? Já myslím, až se vrhne do těch knih. Je takhle, tak jo. Tak jo, a my se budeme konečně podívat na historii téhleté hry. Ale věřte mi, že bavit se o historii vývoje Zaklínače nelze bez zmínky o historii samotného studia CD Projekt. Takže pojďme zase na skok do Polska, ale do 90. let. To znamená svoboda, začátky podnikání, příchod nových technologií, spousta knírů a dva studenti... Plísňový džíny.
Dva studenti, Martin Ivinský a Michal Kicinský, se po studiích rozhodli, že svoji vášeň přetaví v biznis. Oni totiž milovali hry a řekli si, že budou importovat do Polska. A protože tehdy začali být v kruzu CDčka, pojmenovali svoji firmu velmi nápaditě CD Projekt. A to bylo v roce 1994. V bazarech, na blešákách, zkrátka kdekoliv, kde to šlo, tak prodávali západní hry postupem času dokonce i legální kopie. Ne. Zprvu od American Laser Games, ale pak se přidali firmy jako Acclaim, Blizzard, Blue Byte a další. A postupem času přibyly třeba lokalizované krabice a manuály. A nakonec i ten Magnum Opus. Kompletně lokalizovaný Baldur's Gate 1, včetně dubbingu. Tý hry se tehdy v Polsku prodalo 100 000 kopií a díky tomu se z CD Projektu během pár let stal extrémně úspěšný polský distributor. Ale Michal a Marcin chtěli ještě jít o ten krok dál, chtěli ty hry vyvíjet. Takže se setkali s Rayem Muzikou a s Gregem Zešakem z BioWare, mluvili taky s Davidem Perrym ze Shiny a nakonec v roku 2002 založili odnož nazvanou CD Projekt Red. No a nedlouho poté se rozjíždí vývoj první hry. No, je to hned Zaklínač, samozřejmě. Sapkovský byl tou dobou hodně v kurzu a práva na hru byla k mání. Na vývoj byl vyčleněn masivní budget 20 milionů zlotých. V přepočtu na dnešní peníze je to přibližně 200 milionů korun, českých korun. A začalo se vyvíjet. Což samozřejmě nebylo až tak jednoduchý, jak to zní, protože vůbec se třeba nepočítalo s tím, že by v Zaklínačovi účinkoval Geralt. Ještě jedno, pro ty pomalejší. Na začátku vývoje se nepočítalo s tím, že by hlavní postavou hry Zaklínač mohl být Geralt. Šok? Místo něj tu byl protagonista jménem Berengar a počítalo se s tím, ano Honzo? Počítalo se s tím, že hráč si bude moct vlastní postavu vydefinovat se vším všudy, prostě že to bude takový nový Zaklínač, nepopsaný list. K tomu dodám ještě to, že Geralt tam měl být jako NPCčko a nakonec se to prohodilo a vy, když se dostanete k Vizimě, tak najdete naopak quest, který se týká NPCčka, které se jmenuje Berengar. Vyloženě to tady je, možná, že Berengar mi pomůže najít, koho hledám a pravděpodobně se dostal nějakým způsobem do města. Takže se to celý prostě přehodilo, z hlavního hrdiny se stalo NPCčko a naopak. A další překvápko, nebyla to první zaklínačská hra, kterou Poláci vyvíjeli. Už ke konci 90. let totiž vznikal podobný projekt. Dělal ho Adrian Chmielař. No, každopádně polský tvůrce, který ho určitě dobře znáte, jestli sledujete vývoj her i těch velkých, a on nedávno má tyto studio Astronauts, myslím, a dělá věci pod ním. Tenhle ten Chmielař založil s partou kamarádů studio Metropolis a pustil se do vývoje hry prostě pojmenované The Witcher. Což mimo jiný znamená, že to byl právě Chmielař, který vymyslel anglický překlad slova Viedmin. Pojďme se podívat na prototyp. Tady ano. Vidíte. No, je to poplatný svý době graficky, to nás asi nikterak nepřekvapuje. Ale byla to v podstatě akční adventura, lineární a jenom s hrstkou RPG prvků. Sapkovský to tehdy nějak zvlášť neprožíval, hry ho vlastně nějak moc nezajímaly. Jemu imponovalo to, že by prostě od někoho dostal prostě prachy na ruku za licenci. Jenomže problém byl v tom, že Chmielař si ukousnul moc velký sousto, protože on měl zhruba 15členný tým a ten souběžně pracoval na třech hrách. Mě akorát dokončovali Katarzys, měli rozpracovaný Gorky 17 a Human Blood. A k tomu si přibral právě Zaklínače. Což prostě se ukázalo, že je až moc náročný. Docela taková jako zajímavá informace. Ta hra se hodně inspirovala tituly z první PlayStation. Grafika a pohyb postavy byly tak trošku jako Resident Evil. Postavy byly modelované tak, aby připomínaly bojovníky z Tekkena. A soubojový systém byl takovej Active Time Battle, nebo jak se tomu říká, z Final Fantasy 7. Myšmaš. A skončilo to tak, jak to muselo nutně skončit. To znamená zrušením projektu. A než se teda zeptáte na chatu, jestli je někde tenhle prototyp k mání, tak vás musíme zklamat.
Chmělář se ho nedávno pokusil zprovoznit a zjistil, že po 20 letech jsou už jeho CDčka se zálohami naprosto nefunkční. A já jenom dodám, že krom všech těch věcí, které jsme o Adrianovi řekli, tak je to člověk, který vám přinesl třeba Painkillera, nebo spolupracoval na Gears of War, udělal Bulletstorm. Nedělal Vanishing of Ethan Carter? To udělal Vanishing of Ethan Carter taky a potom dělal Gears of War Judgment. Prostě jako opravdu dostal se z toho Polska až do velkých amerických her a pod velká americká vydavatelství. Ale zpátky k tomu našemu milovanému Zaklínači. Polský herní trh byl v mnoha ohledech podobný jako ten český. Metropolis Software jsou třeba autoři populárního Agenta Mlíčňáka, který se v roce 95 stal první polskou hrou vydanou na CD a ve stejném roce vyšla v Čechách Dračí historie. Taktéž jako prvotina na CDčku. No, ale pojďme se podívat, jak to tam pokračovalo dál. Protože k těm velkým hrám se bylo potřeba prokousat. A jak se dostat od 2D adventur ke 3D grafice? Pokud si pamatujete okolnosti vydání Zaklínače, možná si vybavujete, že běžel na engineu Aurora, což je engine pro Neverwinter Nights. A cesta k ní byla poměrně přímočará. My jsme na začátku říkali, že prvotinou studia CD Projekt Red byl Zaklínač. Jenže má to není tak úplně pravda. My jsme vám lhali. No jo, vzhledem k tomu, jaký obrovský úspěch slavil CD Projekt s vydáním Baldur's Gate, tak vlastně oni byli velmi zadobře s BioWare a s Interplay a roku 2001 vyšla konzolová hra Baldur's Gate Dark Alliance. A Interplay se ji snažili CD Projektu neúspěšně natlačit, protože ta v podstatě odpověď zněla, hele, ona je to konzolovka, to se prostě v Polsku neprodá. To říkal Marcin Iwiński. A z Interplay zněla odpověď, no a tak co byste tu konzolovku teda jako předělali na PCčko? Ha? Poláci nelenili, potají přivezli devkit PlayStation 2 z Londýna a začali hru konvertovat na PC. A nedlouho poté zazvonil telefon a tam někdo řekl, hele, chlapi, špatný zprávy, musíme to zastavit. Zvolali jim z Interplay, protože se někde dohmátli, co dělají. Jenže Poláci už chytili slinu a chtěli dělat fantazy. No a když jste Polák a chcete fantazy, komu zavoláte? Nápověda, Lech Walesa to nebude. Sapkovskýmu samozřejmě. Ten Iwińskému sdělil, že na nějaké hře se už dělá, ale že z toho asi nic nebude a že ho to vlastně moc nezajímá, ať si pozjišťuje informace a pošle nějakou finanční nabídku. Iwiński zjistil, že žádný aktivní vývoj neprobíhá a poslal návrh, že za licenci zaplatí zhruba 10 000 dolarů. Sapkovský souhlasil. Stačila mu jednorázová platba, o podíl na zisku zájem neměl. Tohle byla ta jednodušší část. Skutečná dřina teprv měla přijít. Jak v Polsku vybudovat vývojářské studio. Pokusy, které do té doby vznikaly, byly podobné situaci u nás. S tím rozdílem, že Polsko ještě nemělo hry jako Operaci Flashpoint nebo Mafii. To mělo teprve přijít. Počítalo se s tím, že Zaklínače bude tým o 15 lidech vyvíjet zhruba 2 až 3 roky. No, vývoj se nakonec protáhnul až do roku 2007 a jak jsme říkali, vyžádal si budget nějakých asi 20 milionů zlotých. Je to něco, já nevím, 200-300 milionů korun by voko. No a teďka asi logická otázka bude znít, co se to doprčit stalo, jak to je možný, že prostě se ten projekt takhle nafouknul. Ale jak jsme říkali, berte to tak, že to je první velký polský herní projekt. Jo, my jsme tady měli ty Hideny, ten Flashpoint, Mafii, Vietcong. Poláci teprve tak nějak zjišťovali, jak v tom velkém týmu vlastně měli fungovat. No, on první Zaklínač dokonce neměl ani design dokument na začátek. Existoval prej nějaký tajemný scénář, který jako někde byl, ale nikdo ho nikdy pořádně neviděl. A vývojáři si to všechno prostě tak nějak jako dělali za letu. Jo, jo, za běhu. Jeden teda takový jakoby vzor asi měli, protože na trhu se objevila střílečka Mortyr 2093 až 1944, která, cože? Jo, to byla ta polská střílečka, která z poloviny byla jako v druhé světové válce. Aha. A lidi říkali, ty vole, to je takový polský Wolfenstein, to je jako super. Jak se to odehrávalo i v Čechách částečně. Myslím, že jo. A to byla hra, která dostávala čtyřkový hodnocení úplně běžně, ale aha, v Polsku a v Čechách to hrozně frčelo. Jo, protože to bylo polské. Prostě držíme pohromadě. A za touhle hrou stál Sebastian Želenský. Želenský nebyl sám.
Vedle něj ve studiu figuroval ještě Adam Badovský, výtvarník zabývající se především tvorbou filových storyboardů. Oba dva byly super úlovky, ale jen jeden mohl přežít turbulentní dobu. A to byl Badovský. Dneska je to šéf studia CD Projekt Red. Bylo to asi takhle. Zelenský a Badovský byli pravděpodobně tím nejlepším, co tehdy mohl CD Projekt urvat a zverbovat. Ale co ti ostatní? Brali kohokoliv. Přesně. Hele, takhle, oni neměli sílu a takovou tu prostě to zázemí na to, aby přitáhli zahraniční talenty. A tak brali prostě bankéře, doktory, v podstatě kohokoliv, koho nějakým způsobem zajímaly hry. Nikdo z nich nevěděl, jak se hra vyvíjí, a tak se to prostě učili za pochodu a celý to provozovali v polský loďi, tedy asi 120 kilometrů od Varšavy, tam vzniklo vlastně detašovaný studio od toho CD Projektu a tam pod vedením Zjalinského začala banda nadšenců dělat Zaklínače. Po roce ukázali prototyp Marcinovi Ivinskýmu a Michalovi Kičínskýmu s tím, že je to takový interní a ne úplně dodělaný. Marcin a Michal ale potřebovali, aby se biznis rozjel, a tak demo vzali a začali ho ukazovat potenciálním vydavatelům. Prosím vás, vypadalo to přibližně takhle. No. Jako, není to úplně špatný, ale není to úplně ono. Hlavně to bylo takový poměrně neohrabaný a tak s tím zkrátka, mimochodem Michal a Marcin, majitelé CD Projektu, tak koupili prý nějaký extrémně drahý herní notebook, to nejdražší, co se tehdy dalo jako sehnat, na to nahráli to demo a s tím prostě jezdili od vydavatele k vydavateli, měli 2 týdny našlapaný prostě meetingama a potkali se s nespočtem prostě vydavatelů a potom jim přišli jediný 2 maily a oba v podstatě zněli, hele, vykašlete se na to, kluci. To jako, ne. A pro ten tým to bylo fakt jako hrozná rána do jejich morálky, protože měli za sebou roční vývoj a vlastně se dozvěděli jako všechno špatně. No, všechno špatně, jenže Ivinský a Kačínský namísto toho, aby projekt zrušili, tak se rozhodli, že celý tým přesunou do Varšavy, aby měli nad vším lepší kontrolu. Na to Sebastian Zjalenský řekl, tak o to já teda nemám zájem. A odešel dveřmi ze studia pryč a už ho nikdy nikdo neviděl. Všichni ostatní se s větším či menším nadšením do Varšavy přistěhovali. Kičínský se následně stal šéfem vývoje a využil svoje dobrý kontakty v Atari a BioWare, aby licencoval engine Aurora, na kterém běželo RPGčko Neverwinter Nights. To se zdálo být jako fantastický nápad, jenže Neverwinter Nights bylo modulární, umožňovalo vytvářet vlastní dobrodružství, no prostě byl to parádní nástroj pro dělání kampaní Dungeons and Dragons. Rozumějte, Neverwinter Nights postavený na Dungeons and Dragons byl vlastně takový jako velký editor kampaní pro Dungeons and Dragons. Ale udělat na tom úplně jinou hru, to byl problém. Vývojáři naráželi třeba na omezený skriptování, limity obcházeli tím, že celé složité skripty a mechanismy připevňovaly k modelu v prostředí. A tudíž například pochodeň na stěně řídila logiku animované cutscény. Je to tak. Máme nějaký dotazy? Mohli bychom. Myslím, že ne. Já si taky myslím, že tato hra lidi moc nezajímá. No, konec konců prostě hra, co vznikne podle Netflixovského seriálu, že jo? Co byste chtěli? Frederico, myslíte si, že by byla hra stejně úspěšná, i kdyby nezměnili hlavního hrdinu na samotného Geralta? Já myslím, že jo. Jo, asi jo. Možná by se trošku remcalo, ale ta jejich myšlenka byla dobrá. Oni si vlastně říkali, my když tam dáme jako definovanou literární postavu, tak to bude hrozně svázaný. Jo, oni to prostě chtěli udělat jenom s tím cílem, aby tomu hráči dali nějaký nepopsaný list papíru. To za mě bylo jako dobrý řešení. Martin se ptá, dokázali byste vyjmenovat 5 důvodů, proč ta hra byla tak úspěšná? Čím to bylo jiné než všechny jiné RPGčka, pokud pominu příběh? Hele, ta licence je opravdu silná. Ano.
A není to o Geraltovi, je to o té licenci, je to o tom světu zaklínače, který tady byl vydefinovaný spisovatelem Sapkovským a vývojáři ho vlastně přebrali a věděli, že se obrací na určitou komunitu fanoušků Sapkovského díla a že z toho můžou vycházet. Já to si pamatuju tohle. A to je určitě důležitý důvod a byl to vlastně i jako logický krok, protože proč přicházet s nějakým vlastním IPčkem, když můžou navázat na něco, co existuje. To je ta jako jeden důvod. Druhý důvod, myslím si, je neobvyklost té slovanské mytologie, kterou vlastně v tomhle tom pojetí nikdo neznal. My jsme hráli všichni ty anglosaský RPGčka, který vycházejí z Dungeons and Dragons zmíněného. Je to takový ten tolkienovský přístup k věci. A tady tohle to bylo špinavý, tady byly divné potvory, tady to vypadalo nějak tak jako podivu hodně jako familiérně, co se týče třeba těch hradů nebo toho prostředí, jak se ty lidi chovají. Víc to odpovídalo nějaký tý evropský představě středověku, která nevychází tak úplně z těch amerických her na hrdiny. Třetím důvodem by mohl být i ten soubojový systém, protože tím se mohli hodně vytahovat. Podívejte se, my to děláme jinak. Ostatně Dan Vávra v Kingdom Come se taky hodně vytahoval soubojovým systémem, jakože to dělají jinak a spoustě lidem se to taky líbilo. Když to pak myslím upravovali teda. Myslím si, že je to i ta syrovost toho světa. Jo, to je no, to by jsem dal pod to číslo dvě. Mm. A číslo tři možná, jako tady těch velkolepých RPGček zase tolik nebylo, jo. Protože si vezmi, že tady byl co, byl Gothic, Oblivion. Ale vlastně jako nějaký něco, co by přineslo svěží vítr, to nebylo. Tady se ještě mohli navíc odkazovat, já vím, že tehdy to hodně dělali, na Engine Aurora a mohli říkat, hele, podívejte se, my vycházíme tady z veliké tradice hochu od Obsidianu, který dělali to, co dělali, a z Neverwinter Nights a tak dále. Takže myslím si, že... A ten pátý důvod nevím, něco si vymyslí. Geralt má hezký vlasy. Jo, dobrý. Nejsou mastný. Stačí, Martine? Jarek se ptá, jestli budeme ukazovat datadisk. Budeme mít datadisk, ale nebudeme ukazovat datadisk. No. Jak vám sedí ta nevycentrovaná zadní kamera? Je teda dobrý výhled dopředu, ale moje OCD trpí, když ji nemůžu přehodit za druhý rameno, říká Pentium. Já jsem s tím v pohodě. Teď jo, teď jsi v pohodě. Já jsem v pohodě, úplně nevím. Jakub říká, že stran dabingu, tak kamarád se podílel na překladech všech tří dílů a říkal mu, že při tvorbě verze jim to přišlo příliš ukecaný, anglické verze přišlo příliš ukecaný a proto to osekali. A z té anglické verze pak vychází i česká verze. Ale možný to je. Tak já si myslím, že to dává smysl, že čeština se většinou překládá z angličtiny. Sigfrost, povedlo se vám pozbírat všechny kartičky s nahotinkami? Ne. Já je nikdy ani se nesnažil pozbírat. Kolik to má konců, ptá se Jarek. Tři, mám takový dojem. Teďka z hlavy nevím. Dragon, Triss nebo Yennefer? Triss. Yennefer. Zrzavý holky. No jo. Jaká vyšší moc zařídila český dubbing? No to asi jako nebyla moc žádná vyšší moc, tak se tady rozhodli, že to nadabujou do češtiny pro český hráče, protože věděli, že ta hra se bude slušně prodávat a když bude mít český dubbing, tak se bude prodávat ještě víc. A já jsem tam tehdy dělal, myslím, reportáž z dabingu té jedničky právě. Mm-hmm. A musím říct, že jako přes veškerou kritiku, která se na ní snesla, tak samotná ta práce, která probíhala ve studiu, tak byla velmi profesionální. Tam možná jako chyba byla, nebo chyba... Všichni se to učí, myslím, do dneška, tehdy se to určitě učili, jak ty hry dělat a jak vlastně... Jestli mají vidět ten obraz, jestli mají vidět přesně, jak vypadá ta situace, ve který to je. Oproti tomu ty dabéři od filmu vidí vlastně všechno, obvykle vidí všechno, k čemu to dabujou. Perun říká, nevím, ale na co reaguje. Myslím, že další důvod je kontroverze. Jo, další důvod, proč to bylo oblíbené, kontroverze. Asi nejsem vědomý nějaký kontroverze u téhle hry. A jakože to bylo 18+. Jakože to bylo sprostý. Poison Eve tady má dodatečnou follow-up otázku, jestli Triss nebo Shani. Triss. Já prostě vidíte, jo? Jako když mě postavíte před i takovouhle situaci, tak umím odpovědět. Dalo by se říct, že Witcher je největší polské dílo, nebo myslíte, že
pořád Gotovi s Gracianem je větší. Kde je vtipný? Mám rád vlaky. Hele, nevím, no Gotovi s Gratem, s ním nemával Barack Obama ve vzduchu, když přijel na návštěvu Polska, tak tím si to jako... Tím se to nějak jako vysvětluje. Mimochodem, já jsem při nějakým náhodným páteraní, když jsem se díval, jaké hry pocházejí z Polska, tak jsem narazil i na příběhy nebo příhody z Galské země, což je polská hra. Taková ta vykrádačka Asterixa a Obelixe. A já jsem zjistil, že to je na motivy extrémně úspěšného polského komiksu, který vypadá jako Asterix a Obelix. Ale hlavní hrdinové jsou prostě dva Slovani, prostě Kološ a Kokoš, nebo tak nějak se jmenujou. A je to prostě Asterix. Ten druhý se jmenuje Kokoš. V podstatě Obelix je Kokoš. Takže jenom házím takovýhle jako useless piece of information do placu. Děkujeme, Honzo. A my se s useless piecem of information můžeme přesunout zpátky k vývoji. A podívat se, že jak čas běžel a zlepšovaly se technologie, bylo potřeba adaptovat zastaralý renderer, tedy způsob, jak se vykresluje ta grafika na monitor. Ten nakonec vývojáři asi z 80% přepsali, aby podporoval nejnovější verze DirectXu. No a další obrovská změna se týkala ovládání. Postupem času se vývojáři přiklonili k akčnějšímu pojetí soubojů a namísto pouhého kliknutí na nepřítele jste mohli dynamicky řetězit komba a používat hotkeys k sesílání kouzel, znamení. Říkali jsme si o soubojáku na začátku tohohle videa. No a aby byly souboje co nejlepší, padlo rozhodnutí rozbít prasátko totálně a udělat i pořádný motion capture. CD Projekt najal filmový kaskadéry, historické šermíře, herce i neherce a postarali se o to, že se Zaklínač stal první polskou hrou vybavenou technologií motion capture. A samozřejmě se do hry dostali i obličeje vývojářů. Třeba detektiv Raymond, který je inspirován Raymondem Chandlerem, má obličej Adama Badovského. No a pojďme se podívat na to, jak se vlastně natáčelo. Takhle. Podívejte se na to, jak se natáčelo. Takhle. Adam Badovský. Adam Badovský, polský výtvarní ředitel. Který tam má svoji podobiznu ve hře. A tady vidíte už potom takový ten klasický proces, kdy máte spoustu lidí ve velmi těsných kombinézách s pingpongovými míčky. A já mám takový dojem, že v nějaký český recenzi se psalo, že animace nevypadají nic moc a že motion capture to rozhodně není. Tak motion capture to je, pakliže teda někde všechny tyhle ty soubory nezůstaly ztracený a vývojáři to nenaanimovali ručně, ale to se skutečně nestalo. Takže jenom pár takových záběrů. Od pohledu kucí z Polska. Mačejš češtěk. Tenhle je starší. No a potom vlastně velký důležitý motion capture studio bylo a stále je v Mníšku pod Brdy. Ano, ano. Tam se jezdilo taky z okolních zemí. Vím, že Poláci, co dělali Necrovision, ty 551 a ještě pár dalších, tak jezdili. Vyloženě tam, myslím, to byl Štěpán Kment, kdo to tam měl pod palcem, tak tam oni opravdu měli velikánskou halu. Natáčeli tam motion capture pro Armu 2. Mimo jiné tam natáčeli motion capture i pro zvířata a Štěpán vyprávěl vtipnou historku o tom, jak tam přišli za nějakým místním farmátem a říkali: Strýdo, prosím vás, nemohli bychom si na odpoledne půjčit vaší ovci? Takže tak. No, takže tak a my se vracíme do hry a i k tomu vlastně velkému zjištění, že z ošklivého polského káčátka se začal klubat docela slušný projekt. A vydavatelé začali reagovat trošku jinak. Najednou už o to měli zájem. O Zaklínače se přetahovali Atari, Codemasters a Koch Media, přičemž nakonec vyhrál první jmenovaný. Ale pokud pamatujete situaci před 15 lety, tak asi víte, že tehdejší Atari se vyslovovalo s lehkou pachutí v ústech.
Ono i dneska teda. No, tak oni si to zkazili, že jo, velmi. Rozhodně to nebylo stabilní studio a všechno směřovalo k bankrotu roku 2013. Jo. Ale ulovit světového vydavatele bylo pro CD Projekt nesmírně důležitý, nehledě na to, že Atari, myslím, vydávala i Neverwinter Nights a tím pádem tam byla vlastně vysoká šance, že jim ten zkušený publisher tu jejich prvotinu vlastně vykopne na to... na tu celosvětovou scénu a zajistí jim prostě viditelnost i ve světě. Aby se dostalo k tomuhle tomu kopanci, tak museli Poláci hru dokončit a bez pekelného crunche se to neobešlo. Z vyprávění vývojářů v podstatě vyplynulo, že celou hru designovali v halabala bez hlubšího plánování lokací. V podstatě neustále dělali demo na další E3 a potřebovali do nového dema přidat lokace, které při prezentaci budou vypadat hustě. Pak je prostě nějak pospojovali dohromady. No a celá hra do sebe zapadla. Těsně před vydáním, nějakým záhadným způsobem, se separátně vyvíjený systémy, lokace, mini příběhy, questy a všechno to ostatní se to prolnulo, zacvaklo a začalo, dalo se to hrát. A bylo to dobré. Leč ne, bezchybné samozřejmě. Tak. Navzdory některým chybám a takovým těm hrubším hranám, tak se Zaklínač prodával extrémně dobře. Velmi rychle překonal hranici 800 000 prodaných kopií, na milion se dostal, myslím, za rok. Nakonec se přihoupnul přes 2 miliony kusů. A vlastně Poláci z toho byli tak nadšení tady z tohoto úspěchu, že začali vyrábět další dvě hry, Zaklínače 2 a 3. Fakt, ta 3 začala vznikat v předstihu. Hlavně se teda začalo dělat na novém engineu. Takže jakoby ten plán byl tak, že vlastně poběží plnohodnotný vývoj 2, vývoj engineu 3, takže jakmile se dojede 2 na engineu Aurora, tak se skočí na 3, která už v té době bude mít hotový engine. Jenže to tak trochu nevyšlo, protože do toho hodil vidle bílý vlk, tedy White Wolf. White Wolf byla plánovaná konverze prvního Zaklínače na konzole. Dostalo ji na starost francouzské studio Widescreen Games a stručně řečeno, byl to průšvih jako mraky. Jak se ukázalo, Francouzi vůbec netušili, co s tím dělat. A CD Projekt jim poskytl své vývojáře a nemalý finanční obnos a nakonec to po řadě extrémně vyhrocených hádek celé zařízli. Atari se naštvalo a Poláci jako kompenzaci za způsobené problémy museli vyvinout Zaklínače 2 na rozpracovaném engineu Zaklínače 3 a firma na tom málem vykrvácela. Ale to už je vlastně historie jiné hry, o které tady zatím nemluvíme. Já bych dodal ještě k tomu vlastně velkým úspěchu jednu věc, která je docela důležitá, že ty Poláci nám ukázali tehdy celému světu, jak se příkladně starat o hru, kterou vydáš. To znamená, ne, že jenom vydáš, pak ji rychle zapačuješ a jdeš pryč, ale že se opravdu kontinuálně snažíš podporovat její komunitu, podporovat kvalitu té hry, přitahovat nové hráče. A to se povedlo už v jedničce, ale třeba ta 3 je vynikajícím příkladem toho, jak se dlouhodobě dá udržovat životnost hry a atraktivita hry tím, že se o ní ty vývojáři starají. Jo, je to tak. Samozřejmě se na tu hru nějaká kritika snesla, ale recenze se nesly ve velmi příznivém duchu a my bychom se i mohli podívat na to, jak se to tady vlastně hodnotilo v době, kdy Zaklínač vyšel. Recenze vyšly v... Několik vlastně všude, v čem to šlo, protože na tu hru se tady všichni samozřejmě hrozně těšili. A víme, že například do levelu ten posudek psal Martin Bach. Byl to level 158 z listopadu 2007. Martin udělal hodnocení z 9 z 10 a píše: když jsme před léty rušili v levelu desetinná hodnocení, byl jsem velkým příznivcem tohoto kroku. Hra je zkrátka taková nebo maková a recenzent musí být nucen k vyřknutí jasného a srozumitelného názoru. V případě Zaklínače by mi ale desetinky značně pomohly, protože ať přemýšlím, jak přemýšlím, vychází mi konečné číslo přesně mezi 8 a 9. Pokud vám styl Sapkovského knih z nějakého důvodu nesedl a ve hrách upřednostňujete otevřený svět před jasně danou cestou, najdou se pro vás na poli RPG her zřejmě vhodnější alternativy. Jestliže jste na Geralta na stránkách knih dosud nenarazili, vřele vám doporučujeme vyrazit do nejbližšího knihkupectví a cestou zpátky se zastavit i v krámku s hrami. No a pokud jste fanoušci,
pak se přidejte k mému spokojenému vrnění. A Martinův způsob, jak napsat, přidejte ano, si dva body. Si na místo přidávání dvou bodů, pak když jste fanoušci, tak máte začít vrnět. No, to je. Tak, začněte vrnět. Začněte vrnět a nebo ještě předtím si poslechněte, co říkal Mikoláš Tuček ve skóre 12/2007, kdy udělil hodnocení 87% a říká: v této hře máte na začátku nejslabší výběr v historii RPG, ale o to hlubší prožitek vás později čeká. Svět Zaklínače je promakaný, promyšlený, atmosférický a co víc, perfektně funguje a věci do sebe zapadají. Kdyby fungoval podobně technicky, jdeme přes 90%. Na bonus webu byla dvou recenze, to bylo v říjnu 2007, dvou recenze Davida Silmena, který udělal 79%, a Michala Maliarova, který udělal 85. No, to jsou. A to je velký rozdíl, jako to je prostě 6% bodů, ale to je skoro druhá strana mince. Za to už vám jako to stojí tu černá a bílá, den a noc. Zaklínače v našich končinách velice očekávaná hra. Proto jsme se rozhodli podrobit v skutku rozsáhlé analýze, na které se podíleli dva autoři. David Silman ve své stati věnuje příběhu, atmosféře, questům a soubojovému systému. Michal Maliarov potom hodnotí vývojový strom, ovládání, grafiku a dubbing. To mi přijde jako fakt strašný způsob. Ale jako vynikající. Jo, jako prostě, já když čtu recenzi na hru nebo na cokoliv, tak chci mít jakoby ten kompletní pohled toho jednoho člověka. Nechci vysvětlit celý ten postup. Ano. Oba autoři však vyřkli svůj verdikt nad hrou jakožto celkem. Dílčí hodnocení byla zprůměrována v jedno výsledné. Proč si to dělat jednoduchý? A ten verdikt, kdyby vás to zajímalo, zní: Zaklínač je hra, která se povedla. Má poutavý a dlouhý příběh, prostředí žijící vlastním životem, vymakané dialogy a skvělý soundtrack. Jistě pár chyb se najde, ale jsme přece taky lidi, ne? Takže co kdybychom trestní rejstřík vývářů smazali a šli si hru užít. A teď mazejte do obchodu. Zaklínač tam nebude věčně. Přesně, dneska už si Zaklínače nemůžete koupit. To je takový to vyvolávání nátlaku. No, tak jak tě dostane do křeče, víš, aby jsi rychle rozhodl, aby si rychle něco udělal. To používají ty prodejci s hrncema, že? Jo, jasně. Musíte nebudou, teď, je to nejlevnější, jak to mohlo, už nebudou. Hele, ještě to mohlo teda končit oblíbenou větou, a teď mě omluvte, jdu se vrátit do Vizimy, nebo něco takového. To taky bylo jako velmi populární způsob, jak zakončit recenzi. Teď mě omluvte. Ano. A tak dál. Teď mě omluvte, já jdu ještě přečíst nějaké dotazy, které tady jsou. Ano. Nějaké easter eggy vis Assassin v Zaklínači 2? Těch easter eggů je tam něco přes stovku, bych řekl. Včetně toho, že třeba je tam rytíř, který pochází pravděpodobně z města, které se jmenuje Weise, a jmenuje se Patrick, takže Patrick z Weise. Patrick z Weise. Poison Eve, budete zmiňovat, proč tam není Ciri? Hele, já přemýšlím, jestli jsem to někde konkrétně čet. Místo Siri je tady v podstatě jakoby jiný dítě, který tak nějak je takový jako nějaký jako vyvolený. Indigový. A je to tak nějak vlastně jako tak trošku Siri. Má to super atmosféru, píše Marian, a na středověk velmi krásný a různorodý svět, velmi chytlavé ovládání. Dobře, Miki říká, pozor Honzo, ano. On i Asterix byl dílem Poláka, protože Goscinny byl ve Francii narozený Polák. Oh my god. Jak je to s tou pochodní, která řídí scénu? Máte další příklady nějakých bizarních řešení? Zní to jako slušný hacking. Hele, zkuste se podívat na nějaký rozhovory přímo s programátorama na YouTube. Je tam toho poměrně dost. Já jsem vylovil tady zrovna tuhletu věc. Asi nějaký další jako řešení tam budou, ale prostě funguje to tak, že aby ten skript mohl v té scéně existovat, tak musí být připojený k nějakému předmětu. Takže to vymysleli zkrátka takhle. Ta vesnická krajina kolem Vizimy, říká Lukáš Alina, s reálně vypadající architekturou, kapličkama a utopencema, to jsem měl rád a zároveň jsem se tam nerad toulal po nocích. Proč vlastně Sapkovský nesnášel herního Zaklínače, ptá se Mirek, a proč potom nakonec souhlasil s licencí? To prvé by jsem ještě chápal, to druhé už míň peníze nebo sláva. Já si myslím, a teda je to čistě můj soukromý názor, že to bylo ze strany Sapkovského absolutní nepochopení toho, co jsou to hry, jak je má vnímat, jestli je má brát vážně,
nebo ne, a prostě bral to tak, jako že hele, když oni mi na to za to dají peníze, tak proč ne, ať si s ním něco dělají. On tehdy se vlastně stavil i tam, tam je ta historka, že přišel do toho studia jednou nebo dvakrát na nějaký konzultace, ale vlastně s tím nechtěl mít nic společného. Nebyl to jeho svět je světem písmenek, jeho svět je světem příběhů, který jsou v knihách. Takže to je, ne, jestli ho nesnášel, tak potom možná ho nesnášel kvůli tomu, že lidi znali víc toho, on měl pocit, že lidi znají víc toho herního Zaklínače, než toho jeho literárního, který ho poprávu považuje za toho skutečného Geralta. Ale nevíme, to jsou všechno spekulace. Tak schválně, píše Kuba, stran vašich současných pohledů, názorů a zkušeností, jaký soubojový systém vám přijde lepší, ten z prvního Zaklínače nebo ten z Die by the Sword? Z prvního Zaklínače, jako fakt. Die by the Sword, jako to, když si ho měl teda jako puštěnej na volno, že jsi tam mohl opravdu dělat všechny ty věci, tak to bylo neovladatelný. Je to tak. Ale hezký je, dotaz, je to jako, cením. Jo. Pentium dodává, že Zaklínač je takové Dark Souls mezi polskými RPGčky, protože Geralt chodí sedat a relaxovat k ohníčku. Ano. Rimmer, a je to ta koridorovka, nebo je tam nějaký polootevřený nebo otevřený svět? Já hrál jenom trojku a nevím, dneska tahle informace, myslím, nezazněla. Zazněla. Je to takový polootevřený. Myslím si, že jako je to celou dobu vidět, když se tady pohybuju kolem Viziny, tak vlastně mám tady jakoby takovejhle jako polootevřený. A pak se dostávám do dalších lokací. Tak. Nepřijde vám. Říká Spiro, že budovy jsou uvnitř větší než zvenku? Nemělo to i český dubbing? Ptá se Filip. Mělo, ale my tady na přání našeho patrona Erua hrajeme s anglickým dubbingem. Kuba Svoboda, nikdy jsem knížky bohužel nečetl, ale je Geralt čistě kladěz nebo spíš komplikovanější postava, jako je třeba Joel z Last of Us? Hele, není to paladin na bílém koni, který jehož zbroj by zářila zlatými odlesky vycházejícího slunce. Je to člověk, který je neutrální. Ano. A k tomu možná patří i to, že není úplně zákonitě dobrý. A ten svět je velmi šedivej, není černobílej. A celkově spousta těch questů je ve hře postavená tak, abyste vlastně nemohli jednoduše udělat takovou tu jednu správnou volbu. Často se stane, že prostě ačkoliv se snažíte co nejvíc, tak to prostě dopadne špatně. To se ho někdy stává. A taky se stává to, že přepínáme zpátky do studia, protože už jsme dorazili na konec dotazů a na konec našeho videa o Zaklínači jedničce, o legendární, fenomenální, kultovní hře, která nás doprovází už dobrých 16 let. Honzo, po těch 16 letech, byť teda Enhanced Edition, která je 15 let stará, tak jak bys to shrnul? Jak bys si řekl, že je to dobrá hra, kterou by si lidi, kteří třeba hráli jenom trojku, měli zahrát? Já si myslím, že jo, ale je tam to ale musí v tom smyslu, ale. Že ačkoliv je to Enhanced Edition, tak přece je to 15 let stará hra, která vznikala v trošku bojových podmínkách, tudíž to není takový ten typický odladěný západní titul, je to prostě, když bych řekl Eurojank, tak budu jako na tu hru strašně zlej. Není to takový, je to něco jako Stalker. V podstatě ta hra má, je tam vidět obrovský zápal vývojářů, má obrovský srdce, má vynikající atmosféru, ale prostě jsou tam takový momenty, kdy prostě ovládání není tak dobrý, jak by mělo být, animace jsou toporní a tak dál. Ale fanoušci si můžou přidat, můžou vrnět. Hele, jako on v podstatě jako ten zaklínač, ne, v podstatě tak trošku jako ten mutagen, který oni prostě musí vypít. Je to taková je to, co jako vypiješ a ono tě to trošku změní. Takže já nevím. Třeba absint? No, já si myslím, že... Že zelený víly začnou potom lítat a ty po nich máváš svým imaginárním mečem. Polská vodka. Já
Teda ve skutečnosti já si myslím, že všechny ty lektvary, které Geralt má, je Zubrovka. A nebo, teda, jak se jmenuje, taková ta polská vodka, která je z nějaký, ježišmarja, teda, jak se to jmenuje, to už... To je efekt polský vodky, mimochodem se teďka jako... V Chorvatsku mají to z té trávy. To jsem myslel. A to, to je chorvatský. A, vidím. No, pelínkovka nebo pelíňák nebo tak. Jo, to, to, to tam pálí trávu, no. Hmm, ale hele, já si myslím, že jako, že jo, že Zaklínač je polská dobrá vodka. Zubrovka. Taková zubrovka. Tak. Ty si dáte takhle jednu tu malou lahvičku a uvidíte... co to s váma udělá, jak vám to, zuží zornice. A ani to nemusíte dělat 20 hodin. Ale ne, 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 to nemusíte. A ráno je konec. A taky jich může být víc těch konců. Hele, já si myslím, že tohle je úplně dokonalý doporučení. Perfektní. Buď to si kupte Zaklínače, nebo polskou vodku, nebo obojí. Oči, co když je mi míně 18, hele, tak se zeptejte rodičů, jestli můžete. Tak. No? A my teda... My teda budeme pokračovat. Poté, protože... co si dáme polskou vodku. Ne, žádná polská vodka nebude, ale bude... Předplaťte si RetroNation. Pomůžete nám natáčet videa a podcasty, ale také nakupovat starý hardware a zkoumat ho. Navíc dostanete speciální bonusový obsah. A to se vyplatí! Datadisk. Datadisk je pětiminutovka. A my vždycky před tou pětiminutovkou se tak jako magicky vyměníme. To určitě vám to hlava nebere. Jo, počkej, no jo. No, právě, mě to taky vždycky překvapí, já už jsem si zvykl. Určitě vám to hlava nebere, jak to děláme. Ale jsou věci, které nemůžeme prozrazovat ani naznačovat, ale je to fakt jako kumšt. No. A pětiminutovka datadisková na konec našeho artefaktu je tady pro jednoho z vás, pro jednoho patrona, který sedí v režii a který nám každý týden může poručit, co tady máme hrát, co vám máme ukázat a čím se máme překvapit. A mým je mou ctí říct, že tentokrát je to náš oblíbený, milovaný Mariači, který si rozhodl, že se chce podívat na Lunar Pool. Jmenuje se to Lunar Pool, doufám. Jmenuje se to Lunar Pool. Hele, rok 1985, tato věc vychází na MSX. Rok 1987, tato hra vychází na NESu. Mariachi hrál právě na NESu. A je to vlastně kulečník, ale s takovou jako... Úplně typický teda. Na extra záludných stolech. A mám pocit, že je tam i trošku mírně pošahaná fyzika, takže je to vlastně něco mezi kulečníkem a minigolfem. Je to pro NES, takže to ovládání je samozřejmě velmi jednoduchý, ale v zásadě... Moment, proč mi to ne... Velmi jednoduchý, ale prostě zrovna nefunguje. Jo. Namíříte... Je tady jako spousta vtipných věcí. Namíříte, kam chcete střílet. Jo, to je klasický. A pak musíte sledovat ukazatel síly šťouchu a smáčknout klávesu právě v tu chvíli, kdy jako, tak je třeba tahle, jo? Jo! Nehrál to poprvý. Když se vám daří házet koule do děr po sobě, tak dostáváte bodové zvýhodnění, máte jako nějaký násobitel, myslím, a když se vám to povede, takže opravdu uděláte celou postupku od jedničky do sedmičky, tak dostanete extra body. Je to... To jsem chtěl. Jo, ty jsi spotřeboval tu dvojku dostat do lepší pozice. No, právě. A je to vlastně hrozně zábavný. A pak, když jste měli kdy rádi jako kulečníky, nebo ten typ her, kde šťoucháte do kuliček, ale oni se odráží a vy pak fascinovaně téměř až v zenu hledíte na to, jak se někam odráží a kam se vlastně doodrazí, tak vás tohle bude strašně bavit. A mě to rozhodně dneska, když jsem to zkoušel, bavilo. No a teďka si ji posunul vlastně jakoby líp. A když to třikrát podělám, tak přijdu o život. Jako u skutečního kulečníku. Jako tohle je podle pravdy. Někdo mě propíchne tágem. A tak jsem to asi po třetí podělal. A asi zřejmě, jo. A ještě mám, teda mám životy, takže můžu se pokoušet. Já se nebudu snažit dělat to úplně korektně. Spousta lidí tuhle tu hru zná, ne, ale, jak to? Ale ne z NESu, ale ze žlutých kazetek, které se prodávaly na tržnici. A například Spiro nám píše, to jsem hrál, to byl úplně super kulečník na poměry NESu. Michal Zoubek, to jsem hrál na žlutý kazetce.
Jarek Mars, to jsem taky hrál. Marian nám píše, tak k této hře jedině polskou vodku. My souhlasíme. Martin, jo, taky jsem to hrál. To jsem hrál na vietnamském GameStaru. A že to bylo na Vietnam 8-bit. A... Co? Za mě ty vás vypadá jako hákový kříž. Ne, on se totiž točí, víš? To je... Jako hákový kříž. Ne, tohle. Jo! A to je animace, jako to je animace, no. Wow! Kdo další hrál ještě Lunar Pool? Pochlubte se, na čem jste to hráli a jestli to bylo taky na žlutých kazetkách. Ono to japonský studio, který to udělalo, tak bylo hrozně dlouho aktivní, zkrachovalo až roku 2003 a mezi těch asi jako nejvýznamnější hry, který se jim kdy povedlo udělat, tak patří Puyo Puyo, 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 což byla japonská variace na Tetris a taky byla jako strašně úspěšná. Mm-hmm, mm-hmm. Tak... Přemýšlím asi... No. Ne. Tak hezky jsem to naplánoval. To je život. A tohle to je jako vlastně ten takový ten první stůl, který je pochopitelný. Ten pa... vypadá jako něco, co... Ne! To bylo geniální. To bylo schválně. Tak, já se jako budu zaměřovat pořádně. Jo, ty si můžeš ten zaměřováček... Jo, je tam. A druhý stůl, tak tam už pochopí, že se tady hraje něco trošku jako divného, protože tam jsou takový zvláštní rohy u těch děr, ale pořád ještě to tady jako na tebe je hodný, jo, takže třeba tu jedničku tam dám úplně bez dívání, jo. Mhm, jo, to jsem viděl, jak se nedíváš. No, já se nedívám, mě nikdo nemůže podezírat. Dvojku tak. Dvojku ne. Tu si nechtěl. Jsem se rozhodl, že ne, že si pomůžu, šťouknu si do pětky a šestky tou dvojkou. Jo, jasně. To dává smysl. Tak tady takhle jako nakotlím čtyřku, jo, a půjde dovnitř úplně. Ano, jo, to bylo... To proč bylo to dělat nevíc trapně po sobě, jako to chce každý 1, 2, 3, 4, 5, 6, jako to je nuda, že jo. Udělej to jako, udělej Fibonacciho sekvenci. Jasný, trojka tam šla úplně v pohodě. Dvojka půjde jako poslední, víš? Jo, dobře. Tak to hraju já. OK, ale teďka do ní šťouchneš, ale... No, já jenom použiju. Jo, jasně, použij. Pěkně, jo. Tak to mělo být, no. Tak to bylo mě, no. Dobře, a teď se bude dít, co? Prosím tě, dívej se. Dej to odrazem. To se mi moc nechce. Jo. Skončila dvojka. Kašlem na to. Jo, dobře. Necháme jí bejt. Krdět na to. Mm. Dvojka, věčně druhá. Prostě... Právě, no, teď to bude mít jako na věky věku. Tak, tohle to byl Lunar Pool pro Mariačiho a pro vás. Jestli jste neznali, tak už znáte. A třeba to ve vás vyvolalo chuť začít si hrát s koulema. Třeba s železnejma. Takže neváhejte a běžte do železné koule, ať vypadáte jako koule železná. On se tam s nima hraje normálně kulečník, to poznáte, až se tam zaregistrujete. V Holeškách, pokud možná. Tam můžete potkat spoustu slavných lidí v Holeškách. Je to tak? Zrzavých. Mimo jiné, já nevím, jestli to mám na bulíře prásknout. Já ten to nevydrží, takže klidně může. Ne, já mu to neudělám. Já... Tak. Kdybyste nebyli našimi patrony, tak dneska nás očekává ještě bonus round a budeme tam hrát poprvé i pro nás čerstvě oznámenou a do Early Accessu vrženou hru Wizardry, takovou tu první z roku 1981, která teď přichází v takovém jako remakeu. Remaster. Tak trošku... Reimagination. Reimagination. A je to v Early Accessu. Je to v Early Accessu a můžete tam hrát zároveň tu novou grafiku a tu starou grafiku. Ano. Je to hrozně prýma. Pojďte se na to podívat do bonus roundu a jestli nemáte přístup k bonus roundu, běžte se stát patrony. Můžete to udělat ve free trialu, který je na týden a stejně se nás podíváte a pak třeba to zrušíte, protože si říká, to blbečci, nás vůbec nezajímá. Nás vůbec nezajímá, jak nostalgicky vzpomínají na 20 let Steamu nebo jak hrajou nový DLCčko pro Case of Golden Idol a tak dále. Nebo jak vám pošlou odkaz na adventuru od Steva Inceho, který teď uvolnil zdarma, ale vy o tom nevíte. No. Tak takový věci, no. Prostě tak.
Tak jo, to byl Zaklínač, to byl Lunapool, to byl Pavel. To byl Honza. Tohle byl Artefakt. Ano, my vám přejeme pixelovatý víkend a pixely v duši. Mějte se fajn, čau.